Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa, dneska na trošku jiném místě zase, ať máme trošičku změnu. A dneska to bude teda další filmová chvilka a tentokrát to nebude o mých oblíbených filmech, ale bude to o filmech, který jsem teďka nedávný době viděla poprvé a řeknu vám na ně nějak jako svůj názor. Takže jako první tady mám Mortal Instruments, Město z kostí, je to takový jakože dobrodružný fantasy, komedie, nevím co dalšího, no má to tam hodně. Fantasy, dobrodružný drama, akční, mysteriózní, romantický horor. Tomu říkám vše v jednom, ale mně se ten film teda strašně líbil. Někdo mi pod video psal, že no to vše jako krabina nebo něco takového, ale mně se ten film fakt hrozně líbil. Je to o takový obyčejný holce z New Yorku a ona jde jeden večer do klubu a vidí tam nějakou vraždu, tak začne křičet, jenže všichni se jen dívají jako tak zvláštně a zjistí, že teda jako je ona asi jediná, kdo to viděl, že má prostě nějakou jako schopnost vidět takové věci, co ostatní lidi nevidějí. No, protože to, já nevím, ta mrtvola se hned jakože vypařila a furt tam, furt někde vydávala nějakýho kluka. A pořád to byl ten stejný a furt se nereagně díval a nikdo jiný ho neviděl. Takže ona se s ním třeba povídala na ulici a všichni se na něj jako otáčeli, jakože s kým si to povídá. No, když přijde domů, tak zjistí, že teda máma zmizela, byt převrácený vzhůru nohama a najednou vidí nějakou, já nevím, potvoru, co po ní jde a vidí ho jenom ona. No, pak se ukáže ten kluk. No a je to prostě takový jako hrozně zajímavý. Nevím proč, zase mi to připomíná něco jako Harry Potter. Je to takový jakože svět, který oni ne, ti ostatní nemůžou vidět. A teďka nevím, jestli to byly jakože loví démony. Já mám pocit, že loví démony teďka, to, abych tam řekla nějakou kravinu. Jo, to jsou lidi na půl andělé, aha. Tak to jsem nějak jako nepostřehla, dobře no, nevadí. Ale jsou to nějaký lovci stínů a prostě takhle bojují proti těm nadpřirozeným věcem, upírům a tak. A přijde, já tady ty věci mám hrozně ráda, tady ty vlkodlaky, upíry, to já prostě můžu a tady to se mi teda hrozně líbilo ten film. Na místě herečka je hrozně sympatická, jmenuje se Lily Collins, takže jsem si našla hned další film, o kterém vám řeknu hned za chvilku. Tady to Město z kostí vám určitě doporučím, hrozně se mi to líbilo, to je taková jako horor pohádka, nevím jak to mám říct, je to takový fakt jako zajímavý. Koukala jsem na to úplně za tajným dechem. Mně se to prostě strašně líbí, mě tady ty věci baví. No, pak jsem si teda našla film tady s tou Lily Collins a jmenuje se Stuck in Love. Hraje tam i Logan Lerman a toho já taky můžu, třeba z Percyho zrovna, nebo jenom ještě kde jinde hrá, teďka mě to nějak nenapadá, ale vím, že z Percy Jacksona ho mám právě hrozně ráda. No a je to se takovej ten typicky zamilovaný jakože příběh a zároveň je tam takový to drama, že něco jako není to úplně všechno růžový. Je tam rozvedený tatínek, který má dceru, syna a ti se potýkají vlastně s takovým tím obyčejným životem teenagerů, že hledají jako tu první lásku a takový, no a jsou tam takový jako, že zvraty, není to furt jenom happy, happy, jo, ale zase jako bavilo mě to, já sice mám radši takový ty komedie s happy endem nebo něco takového spíš, tohle k tomu by mělo blízko, ale není to úplně to, co já mám nejradši. Trošku se to víc blíží k takovým těm romantickým komediím, drama, jakože kde někdo na konci umře, to já úplně nesnáším. A tady to je, ten děj je takový pochmurnější, což mi až tak nevadí, když to skončí jakože dobře. Takže se na to taky určitě podívejte, myslím, že to stojí za shlídnutí, že to je jako dobrý film. Že právě, že vy jste mi hodně doporučovali právě takový ty filmy tady na ten způsob, takže já myslím, že vám se to už tedy vybude, já jsem taková prostě cítě, já se už rozbrečím, takže proto na takový film radši nekoukám. Pak tady mám další film a to je teda komedie a jmenuje se to Stážista. Hraje tam Robert De Niro a hlavně Anne Hathaway a je to prostě o nějaký modní firmě, nebo mají, já nevím teďka, jestli mají časopis nebo internetový obchod. Myslím, že internetový obchod s oblečením mají a nějak si udělají srandu, že teda najmou nějaký na stáž nějaký seniory.
No a on se tam právě přihlásí ten Robert De Niro, no a tak ho nakonec vezmou. A on je takový prostě veselý, jakože staří, má takový luxusní kufřík z doby Einzwei, kterým si nosí svoje věci, uhledně všechno srovnaný. A nakonec jakože na to, že je senior, tak prostě zvládá všechno víceméně levou zadní, se jakože ho přihlašují na Facebook a takový, mě to přišlo takový hrozně milý, ten film, taková jako dobrá komedie, já myslím, že na odreagování úplně skvělý film, mně se to hrozně teda líbilo. Pak tady mám Svátek matek a na ten film jsem se strašně moc těšila, hraje tam teda, no hraje tam prostě samý skvělý lidi, je tam Julia Roberts, pak tam hraje hlavně Ježišmarie, jak se jmenuje, Rachel z Přátel. Jo. Jennifer Aniston, Ježišmarie. Pak tam je ještě Kate Hudson, tu mám taky ráda. Se nemůžu nikdy vzpomenout na ty jména, ale prostě tady ty herečky jsou právě hrozně super. A já miluju, to je prostě moje srdcevka, tady ty filmy na tenhle způsob, jako je na svatého Valentýna, šťastný nový rok, to já žeru. A mně se právě hrozně líbí, že tam je několik těch příběhů, že tam není jenom jeden, ale soustředí se to prostě na víc lidí, různý páry a takový. A pak se vlastně vždycky třeba někomu protnou ty jako cesty a to se mi právě strašně líbí. Píšu, že to je jenom komedie, ale já jsem prostě fakt cítě a dopračím se úplně u všeho, takže já jsem to tam občas i poplakala, i když je to komedie, já jsem prostě magor. A pokud jste to někdo viděla, tak často to taky, prosím napište mi to, ať vím, že nejsem magor sama, děkuju. Ale ten film byl naprosto úžasný, fakt se mi líbil a patří teda mezi další tady ty moje srdcovky, no, jako je na svatýho Valentýna, šťastný nový rok, to je prostě stejný, já myslím, že to je i stejný ten režisér. Já myslím, že jo, že tady ten točí tady ty. Já se o to schválně kouknu. Svátek matek, šťastný nový rok na svatého Valentýna. O, i Deník princezny, koukám. Aha, Pretty Woman. No, prostě tady ty dobrý filmy, on točí nějaký Gary Marshall. Neznám ho podle jména, ale má dobrý filmy. Takže dobrý. Takže tenhle film určitě tisíckrát doporučuji. Dál tu mám film Zlo nikdy nespí, je to horror, thriller a ten film se mi líbil strašně moc. Nebyla to taková ta klasická lékavka, bylo tam jako i trošku nějakýho jakože lepší, prostě jako ten lepší příběh, že nejenom, že tady straší. A bylo to právě, je to o dvou rodičích, kteří přišli o svého malého syna, protože se jim utopil ve vaně. A tak si teda adoptují nějakýho chlapečka, no a pak zjistí, že on jako si dává energii, tak je prostě všechno, aby nespal, protože on jim tvrdil, že když spí, tak se prostě dějou škaredý věci a že nějaký bubák si pro ně přijde a sežere je. A on právě takhle jako cestoval po různých rodinách a vážně jako se tak ty lidi jako záhadně ztráceli. No a konec je úplně nejlepší, nebojte, neřeknu vám ho samozřejmě. A určitě se na ten film podívejte, protože ten konec právě vymysleli hrozně hezky. Mně se to právě strašně líbilo, že to udělali pak jako něco, co ta dětská mysl vlastně dokáže vymyslet. No a já myslím, že ten film byl hrozně hezky zpracovaný, mně se to hrozně líbilo. Jako horor i normální film, prostě pěkně vymyšlený jako děj. Mně se to líbilo. No a jako poslední film, co jsem teďka v poslední době viděla, je Zajetí démonů 2. A na to jsem se taky strašně těšila, protože jedničku úplně zbožňuju, to je úplně skvělý horor. A tady ta dvojka se mi teda líbila taky moc. Tady to mělo být jakože nejhrůzostrašnější případ paranormálních jevů, který oni vlastně ti vyšetřovatelé, ty Warnerovi, myslím, že se jmenovali, vlastně vyšetřovali a je to podle skutečné události, že se to fakt jako dělo, takže o to víc ten člověk prostě trošku bojí, že ono se to vážně stalo, no, takže jsem se pak zase bála rozsvítit a u toho se koukala takhle, jo, když tam něco mělo někde bafnout, takže pokud máte rádi lékavky, doporučuju. Ale líbil se mi, nevím, jestli se mi líbila být jednička, asi jednička, vždycky ty jedničky byly taky jakože lepší, ale tohle vůbec nebylo špatný, nic tam nepokazili, bylo to úplně super, takže doporučuju.
No a tohle to teda byla dnešní filmová chvilka, doufám, že se vám video líbilo, zase mi napište, na co mám kouknout dál, teda jako vždycky, protože vždycky se koukám a projíždím si, co by mě mohlo zaujmout a mohla bych se na to mrknout. Horory uvítám vždycky, ale ne, to jsou nějaký masakry, to já nemám ráda, nebaví mě. Takže krváky ne. Lekavky, duchy, jsem s ním, jsem. Mám pocit, že teda už jsem všechny viděla, ale pokud narazíte fakt na nějaký, který jsem asi, jako doufám, neviděla, tak se ráda kouknu. Takže tohle to byla teda dnešní filmová chvilka. Těším se samozřejmě u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!